Domovinky ve středisku sociálních služeb na ulici České prošly rekonstrukcí. 10 ukrajinských dětí, které přišly k zápisu do školky, nebylo přijato. Slévárna Cyrex oslavila 30 let. Dětský den si děti užívaly i na přehradě se Zuzajdou. O bruslení na umělém povrchu na zimním stadionu je minimální zájem. Hosty ve studiu jsou autoři snímku Osudová strela. Základní přehled témat zahájil 16. vydání Kopřivnického magazínu. Milí diváci, vítám vás u obrazovek a přeji vám pohodové chvíle u jeho sledování. Mimo zmíněné dále doplníme, že 22. zasedání zastupitelstva se koná ve čtvrtek 23. června. Spolek Vlčověné připravil v sobotu zážitkovou stezku Včelí úlet. Speciály Tatra s nástavbami budou sloužit hasičům. Začíná křižovkářská liga. Novojčínské porodnice se chystají na 23. června na den otevřených dveří. V aktualitách z KTK nabízíme 4 vstupenky na Horečky Fest. V kulturním bloku se dále podíváme na festival Dosadu a připomeneme legendy taneční hudby v kulturním domě. Následují tipy a pozvánky na volný čas, poté sportovní přehled a na závěr již zmíněná beseda ke snímku Osudová strela. V úvodní reportáži se přesuneme na ulici Českou k bývalému domu s pečovatelskou službou.